teda se skončili tady, tak jdeme pokračovat. Lucinko, v té skříni jsou jenom kožichy. A proč bych vám hala? No já ti věřím. Já zase našel v kredenci fotbalové hřiště. Nechceš s ním už konečně přestat? To pořád musíš někomu ubližovat. Byl to jen for? Zkus se chovat trochu dospěle. Nepoučuj! Hraješ si na tátu, ale nemáš na to! Lucinko, pojď, musíme se vrátit do svých pokojů. Proč mi nikdo nevěříte? Já si nevymýšlím. To stačí, Lucinko. Nikdo mi nevěří. Nechte mě být. Musíme ji najít dřív než McGreevyové. Takže, musíme najít Lucinku. Tady je. Co to bylo? Co to bylo? Tak poslední den tam necháme a jdeme dál. Takže to bychom měli, teďka budeme pokračovat dál. Já se ještě všechno na tohle kdu, co to má. Ten myšlenáky se nám budou ještě hodit. Zabírání tady těch trochu papíry. Tak. Pokračujeme další. Co si teď musíme najít? Bylo to štěstí. Tady nám další bedny. Pozor,
máme to. Určitě jsem tu něco zase. Počím já. Edmunde! Co je? Kdy už se začneš chovat jako dospělý? Vylez odtamtud. Musíme se vrátit do svých pokojů. Dělej, Edmunde! Dobrá, jdeme. Jdeme na Edmunda. Ede, myslíš, že bys dokázal? Edmund nám otevře dveře. Kam zmizel? Kam se ty děti poděli? Co to k čertu bylo? O ne! Schovejte se! To je McCreedyová! Tam schovat. Přesně jsem. Takže další úroveň dokončená. Slabé, nevadí. Uložíme a dáme si čtvrtou úroveň. Ať rozhodne Lucinka, co uděláme. Navštívíme pana Tumnuse. Takhle oblečení se nemůžeme vydat na výlet sněhem. Ne. Ale jistě nebude vadit, když si půjčíme tyhle kožichy. Je vlastně ani nevytáhneme ze skříně. Ale ten je holčičí. No a co? Takže jsme zdarný. Pro Edmunda. Je tam tma, vůbec se mi tam nechce. Teď musíme vrátit. Dáme ještě. Do těch brán.
A už můžeme jít. Zapálíme. Další stavit zde běžej vlasy. Teďka pane komu. Musíme zabít 15 bloků. Tak a je to, teď přejdeme po tomhle kamenný mostu. Máme tady jízdu. Vyšlo. To se dá ten štít. Já si kašlu. Jeden z vás musí najít bezpečnou cestu přes led. Já a Zuzka jsme moc těžcí. Rychle! Takže musíme najít cestu. Pomůžou nám tady... Víte, musí být 3 kusy ledu. No, ne. 3 máme. Znamená, jich musí být 23. Bezpečná cesta vždycky ta zmodrá. Tak, máme to. Přijdeme na Petra. Schopnost odemčina. Jestli koupíme až po ukončení úrovně, teďka. Ovenku si schopnost. Takže. Musíka má nějaká schopnost, že může uzdravovat ostatní. Co jsem měl říct? Vybírají se takové sochy, za které se potom budou moct kupovat vlastně vojenské jednotky v bitvě konečně, takže uzdravíme ostatní. Teďka za Edmunda. Teďka musíme dojít na druhý konec tohohle jezírka a povalit. Výborně, Emily.
se přepneme na Petra. Vidíte, posílejme na šípy. Při tomu na nás jdou. Okay. Zabítaj ty trpasličí lukostřelce. No, na to už kašleme a jdeme pokračovat v cestě. Bereme další sochy. No a to jsem dá se dostat, ale tam ještě nepůjdu. To sošky to pak až ještě mimo nahrávání. Musíme najít další cestu. Ale nejdřív ještě. Stojí vlastně nějaký brány, takže tam budou brány. Budou se snad snažit chodit do vody. Odletěli. Tak, bychom měli. Budeme další sečku. Vylečíme zdraví. A můžeme pokračovat. Tady hořící sudy, které když... Víte, takže když ji odpálíme, tak to ty trpaslíky zabije. Vybereme další sošky. Ne, to jde já, tam to jenom ubere. To se dalšíme zdraví. Já už zpátky už nemůžeme. Nevadí. Zase velký musíme zabít.
zabijeme ty hoky. To nic ne, to dá, to je to. Je to. Ty drhají. Je tam spousta výborného jídla. A má super. Co je? Lucko! To mohl něco takového udělat. Fauntumnus se tímto obvinuje z velezrady. Její císařské výsosti Jadis, královny Narnie a z napomáhání a bratříčkování se s člověkem. Podepsán Maugrim, kapitán tajné policie. Neboj, Lucko, něco vymyslíme. Je konec další úrovně. Takže máme další ty. Takže koupíme vlčí zhoubu, výskok, samozřejmě toho a to je všechno. Vložíme. Tak, tady bych to ukončil, příště se podíváme na úroveň, která se jmenuje do západního lesa. Takže já se s váma loučím, jestli vám toto video líbilo, dejte like, v případě odběr, budu rád za každý komentář a u dalšího dílu Narnie, Harry Potter a nemocnice kolem světa. Čau!